Snídaně na terase a božský klid. I tak by mohlo vypadat vaše nové bydlení. Nevěříte? Pojďte se mnou podívat. Jmenuji se Hana Ožvoldíková a už 7 let pomáhám lidem najít jejich spokojený domov. Dům se nachází v historické části Boskovic, která se nachází kousek od centra města a zároveň v těsné blízkosti přírody a lesa. Na Masarykovo náměstí je 5 minut chůze, kde si můžete nakoupit, co potřebujete, vychutnat si procházku anebo si posedět v jedné z restaurací s venkovním posezením. Pokud máte děti, v blízkosti domu je škola, školka a střední školy. Kousek od domu jsou také městské lázně, kde si můžete užívat relaxaci anebo aktivně sportovat. V nákupních centrech si můžete udělat radost nákupů. Výhoda je, že budete mít výborné autobusové a vlakové spojení do Brna a Blanska. Dům má novou střechu, novou fasádu a nová okna. V přízemí domu se nachází kuchyně, ze které je vstup na terasu o velikosti 16 m², dále ložnice, WC, koupelna s vodou a obyvací pokoj se schodištěm do patra. V prvním patře se nachází WC a 3 samostatné podkrovní pokoje o velikosti 17 m², 13,6 m² a 12,5 m² s krásným výhledem na město. Nad celým domem je dále přístupná půda. V suterénu domu se nachází technická místnost o velikosti 22 m² s vlastním vchodem přímo z ulice a sklad. V roce 2006 až 2007 došlo k renovaci místností a venkovní fasády, výstavba podkroví, kompletní rekonstrukce a zateplení střechy, výměna oken, rekonstrukce podlah a také rekonstrukce elektřiny a vodoinstalace. V roce 2011 proběhla rekonstrukce a zateplení ložnice a přízemí, vybudování a izolace terasy. Celkové vytápění je elektrické s vlastní regulací v každé místnosti. Přímotopy plus podlahové topení, nízké sazbě D45. Přímo u domu je možné parkovat 2 až 3 auta. Líbí se vám tento dům? Tak vás nezávazně zvu na prohlídku. Dobrý den, jmenuji se Karel Moždinka, jsem komíník, často se mě pletou s Pavlem Liškou, jo, že jsem mu prý podobný a chtěl bych doporučit tady Hanku, prodával jsem chalupu 3 roky, jo, pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady slečně Hance, kterou jsem potkal, no a měli jsme to za 2 měsíce prodané, takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.